sobě silou připojení, kam Facebook nás vede, jeho nová profilovka na hned víc vede. Docházející data lásky smrti připsané, rodičů stále trvanlivý hněv, jenž ve statusu dítěť teprv ustane. To v pár minutách tu přijde věc, jen mějte s námi z trochu strpení, co schází, spraví naše snažení. Čau. Pěkná profilovka. Dík. Škoda, že ty žádnou nemáš. Víš co, rodiče mi kontrolujou profil a nechcou, abych něco zveřejňovala na ten. To budou tví rodiče určitě velice starostliví, ale hodní. To jsou dva. Jak to? Jsou moc přísní, nechcou mě ani pustit ven. To je škoda. To teda. Víc na vás. Ty máš výtvarku. Každou středu v 17.00. Ok, budu čekat u toho velkýho stromu. Oh. Jamanu! A tak spolu domluvili se na 17:00 odpolední. Jenže ani jeden netušil, co dít se bude. Thank you.
vzpomíná, ale co to pleteš sem, to je úplně jiná situace. Co kdybychom se lásce oddali, na chvíli se objali a vstoupili na nebesa, tak budeme navždy spolu. Bez mnoha slov, hned krátký dechu zbytek by nestačil pro zvláčné pověsti. Ty šmrtvý Julius,